zvednout balík na poslední chvíli. Američanka Erika byla mezi nimi. Jsem ráda, že moje rodiny stihly v času a máme něco pod stromiček. Mám obsledné skoro všechny přepážky, v podstatě už skoro dva týdny, takže tak, aby ta obsluha těch zákazníků byla průběžná. Tohle jsou balíky, které se nakonec doručit nepodařilo. Stanislavu Chlebkovi zbyly dva, pokusí se je dodat mezi svátky. Margarita Rová, Česká televize. Naopak místem, kde ruch zatím nepopadá, jsou nákupní centra. Zákazníci schánějí poslední dárky a zásobují se na dva vánoční svátky. Letos poprvé o nich všechny obchody na 200 metrů čtverečních povinně zavřou. U obchodní galerie v pražských Letňanech je Pavel Pavlas. Kolik lidí když to tuhle chvíli nakupuje? Lidé se směří po desítkách až stovkách. I teď